V průběhu letošního roku by mohla být zahájena rekonstrukce objektu bývalého internátu v Chebské Koželužské ulici. Radnice počítá s tím, že by zde mělo vzniknout 17 bytových jednotek. Opravu samotného domu ale budou muset pravděpodobně z podstatné části spolufinancovat jeho budoucí nájemníci. Město by zdarma poskytlo objekt bývalého internátu s pozemkem, zaplatilo vypracování projektové dokumentace a především by na své náklady provedlo rekonstrukci Koželužské ulice a vybudování přívodu plynu, kanalizace a vodovodu. Jednalo by se o formu družstva, teda, ve kterém by bylo město a město by tam mělo rozhodující vliv. Radnice již také zažádala o poskytnutí příspěvku od Ministerstva pro místní rozvoj na rekonstrukci bytových jednotek, který dosahuje výše 380 tisíc korun na jeden byt. Díky podpoře města a případné dotaci by měly celkové náklady na opravu objektu poměrně výrazně poklesnout. Ty ceny těch bytů, které by se tam pohybovaly, tak kolem 15 tisíc korun za metr čtvereční. V případě, že by byl ten státní příspěvek, tak by to kleslo asi na 12 tisíc za metr čtvereční, což už tedy jako by je financovatelné. Samotnou opravu domů by mohli zájemci obět financovat například formou hypotéky. Radnice odhaduje, že v tomto případě by mohla výše budoucích měsíčních splátek dosáhnout 2 až 6 tisíc korun podle velikosti bytu. Horní hranice tohoto rozpětí se ovšem týká nadstandardních čtyřpokojových bytů s obytnou plochou přesahující 150 metrů čtverečních. Celkové náklady na rekonstrukci celého objektu by se měly pohybovat okolo 22 milionů korun a na dalších zhruba 5 milionů přijde oprava Koželužské ulice, kterou zaplatí radnice a díky níž by zde měla vzniknout možnost další výstavby. Snad již v průběhu letošního roku by měla být v Sokolově zprovozněna část první trasy z plánované sítě cyklostezek, o jejíž výstavbě se uvažuje delší dobu. Přípravy celého projektu urychlilo blížící se dokončení umělé vodní nádrže Michal, která by již v příštím roce mohla být napuštěna. A my chceme, aby především dětští občané města měli možnost se k nádrži dostat bez toho, aby riskovali zdraví z přecházení silnic, aby se mohli dostat na kolečkových bruslích, na kolech. Čili naším prvním zájmem je podél Lobského potoka udělat takovou páteřní, nevím, jestli to budeme nazývat přímo cyklostezkou, ale prostě komunikaci. Cyklostezka, která bude začínat u Komerční banky a povede podél Lobského potoka, by tak měla především umožnit, aby se všichni, tedy i pěší, mohli bez problémů dopravit k zmíněné nádrži. Trasa páteřní cyklostezky zároveň propojí všechna významnější sportoviště ve městě, konkrétně krytý plavecký bazén, stadion Baníku, koupaliště a areál Zdraví. V současné době je již hotov první zkušební úsek od supermarketu Plus k bráně borců atletického stadionu. V průběhu letošního roku se pak ještě počítá se zprovozněním části od Komerční banky po uvedený supermarket, které přijde zhruba na 1 milion korun. Kdy dojde k dokončení celé páteřní cyklostezky, si ale nikdo netroufá odhadnout. Bylo by ideální, kdyby to bylo během příštího roku, ale tomu příliš nevěřím, čili předpokládám ještě ten další rok, že to bude trvat. Momentálně ještě nelze odhadnout ani to, kolik bude vybudování cyklostezky stát. Výše celkových nákladů, která se bude pohybovat v řádu milionů korun, totiž závisí na tom, zdali bude potřeba přeložit některé inženýrské sítě, jak kvalitní se použije povrch, či na ceně dvou přemostění přes Lobeský potok. Na páteřní cyklostezku by pak měly postupně navazovat další trasy, které mají v konečné fázi vytvořit okruh Sokolovém. Realizace celého tohoto projektu si ale vyžádá další desítky milionů korun, takže jeho dokončení nelze očekávat v dohledné době. Právě v těchto dnech probíhá v Chebské galerii G4 výstava nazvaná 1999 s podtitulem Fotografie české společnosti, kde jsou představeny výsledky největšího dokumentaristického projektu uplynulých 10 let. 11 předních českých fotografů se od léta 1996 po závěr roku 1999 snažilo zachytit, jak se takzvaná nová doba odrazila na lidech, na jejich chování, jak se změnil vzhled měst, vesnic a krajiny. Vzhledem ke snaze po maximální objektivitě byl vybrán tým fotografů různých generací, v němž je mezi nejstarším a nejmladším autorem rozdíl více než 30 let. Proto byli i ti autoři hlavním organizátorem takhle volení, aby vlastně ten záběr, ta šíře pokrytí těch různých problémů a reakcí na ty různé problémy byla právě co nejhodnotnější a co nejvíc vypovídající. I když přístup každého fotografa byl osobitý a zvláštní, smyslem projektu byla výpověď jako celek, nikoli autorská prezentace.
Pro výstavu se vybíral z celkem 2000 černobílých snímků, z nichž návštěvníci galerie uvidí přibližně 130. Vlastně šlo o to, aby česká společnost byla co nejvíc postižená, aby byly postiženy ty základní změny, které po roce vlastně 1989 v naší společnosti nastaly. Výsledky tohoto dokumentaristického projektu, který vznikl z iniciativy občanského sdružení České foto, si můžete v galerii G4 prohlédnout až do 23. června. Až do 17. června probíhá v prostorách Sokolovského muzea v místním zámečku výstava trojice mladých cestovatelů Václava Žáčka, Tomáše Kapuciána a Petra Pupíka nazvaná Indie a Indové. Vedle mnoha zajímavých předmětů je zde k vidění více než stovka barevných fotografií, které vznikly během společné cesty v loňském roce a při celé řadě dřívějších individuálních návštěv této země. Výstava se snaží přiblížit především běžný život obyčejných Indů, a to jak v přelidněných velkoměstech, tak na vesnicích. Jsou zde proto zachyceny některé typické rituály, jako ku příkladu pálení mrtvých na dřevěných hranicích. Celá jedna místnost je také věnována zdejšímu nejrozšířenějšímu náboženství hinduismu. Nechybí pochopitelně ani fotografie zachycující indickou krajinu, historické památky či posvátná města. K dokreslení atmosféry je pak v zadní místnosti nainstalováno typické chudinské přístřeší, ve kterých dodnes žije mnoho obyčejných Indů. Poslední domácí extraligové utkání v této sezóně se hrály v sobotu 2. června házenkářky Kasína Estorcheb. V hale Lokomotivy přivítali druhý tým tabulky Novestu Zlín, se kterou v předchozích třech vzájemných zápasech ještě nezískali ani jeden bod. Domácí kasino k utkání nastoupilo v tradiční sestavě z posledních kol, tedy bez brankářky Lucie Krejčové, která je po operaci křížového kolenního vazu a menisků a na polubovce se zřejmě objeví až počátkem příštího roku. Hráčky Novesti Zlín od samého úvodu zápasu plnili roli favoritek a po celou první půli si udržovali mírné vedení. Při odchodu do kabin svítil na ukazateli skóre stav 9-10. Rozhodující pro další vývoj zápasu byla úvodní čtvrthodina druhé půle. Domácím se přestalo dařit bránit vysoké spojky soupeřek a rozdíl ve skóre začal pomalu narůstat. V těchto minutách navíc hrálo kasino téměř neustále v oslabení a tak se Zlínu podařilo v 45. minutě získat rozhodující náskok 12-17. Poté, co si trenér Nitka vyžádal odechový čas, vypnuli se domácí hráčky k závěrečnému náporu, díky kterému se jim hrozivý brankový rozdíl podařilo alespoň korigovat na konečných 18-20. I přes tuto porážku obsadili házenkářky kasina v letošním ročníku extraligy velmi solidní pátou příčku. Poslední květnový den se v areálu Sokolovského Baníku uskutečnili šestý ročník tradičního fotbalového zápasu mezi týmy místní radnice a ODS, v jejich sestavách se objevila celá řada známých tváří. Mužstvu občanských demokratů vedených starostou města Karlem Jakobcem mimo jiné nastoupili také jeho kolegové z nedalekého Nejtku a Habartova. Jedenáctku radnice, jejímž kapitánem byl místostarosta Jaromír Dvořák, pak posílil bývalý sokolovský starosta Karel Černík. Z předchozích pěti ročníků měla výrazně lepší bilanci Sokolovská radnice, které se podařilo třikrát zvítězit a jednou uhrát remízu. Také do tohoto zápasu vstoupili její hráči lépe a brzy se gólem Jiřího Korbela ujali vedení. Přestože kromě drobných technických nedostatků znepříjemňoval fotbalistům obou týmů hru silný nárazový vítr, diváci pak viděli řadu vyložených šancí, z nichž ale ani jedna neskončila gólem, a tak do kabin odcházeli reprezentanti radnice s nejtěsnějším vedením 1-0. Ve druhé půli se ale obraz hry radikálně změnil. Tým ODS si vytvořil velký tlak, ale k vyrovnání mu nakonec dopomohla velká porce štěstí. Po rohu nejdeckého starosty Ludka Sekvence si totiž míč do vlastní brány nešťastně srazil jeden z obránců radnice. Občanští demokraté po této šťastné trefě ovládli hru a díky dvou brankám Pavla Zigala a jedné Jana Machálka se jim povedl dokonalý zvrat ve vývoji zápasu. Konečným vítězstvím 4-1 mužstvo ODS alespoň částečně odčinilo loňskou krutou prohru 2-7. Město Sokolov uvedlo do provozu první placené parkoviště. Je v místě, které bylo zrekonstruováno v ulici Husická poblíž polikliniky. Cena za první dvě hodiny parkování je v symbolické výši 10 korun. Třetí hodina stojí 20 korun a každá další rovnou 50. I z toho je patrné, že se jedná o poplatek, který má především regulační úkol. Zajistit by měl pohodlné zaparkování lidem, kteří míří k lékaři. Úpravy komunikace byly ve výši 16 milionů korun. Úplné zrušení výherních automatů a důsledné spoplatnění těch stávajících chce realizovat město Cheb dvěma vyhláškami. Jednak novelou té loňské říjnové a také jednou zcela novou.
Vloni přijatá vyhláška měla za úkol spoplatnit videoloterijní terminály, které vytlačují původní výherní hrací přístroje. My jsme bohužel neměli dostatečnou evidenci a nebylo tam spoplatnění, takže jsme s tím chtěli něco udělat. Problémem byl postoj ministerstva financí, které terminály sice povoluje, ale zároveň o jejich počtu neinformuje město, na jehož území se pak provozují. Proto město zavede ohlašovací povinnost pro každý již povolený videoterminál. To znamená, aby byla záruka, že se o každém takovém přístroji dozvíme a budeme moct vyměřit ten poplatek. Město využilo zákona a vybírá od zjištěných provozovatelů terminálů maximální poplatek ve výši 5 000 korun za 3 měsíce provozu. Navíc bude hrozit pokuta až 50 000 korun za neohlášený terminál. Zároveň se připravuje zcela nová vyhláška, která by měla v boji s hazardem znamenat průlom. Měla by podstatně omezit oba typy automatů. V 85 hernách se nachází kromě 800 terminálů také 75 starších výherních automatů. Naše představa je taková, že pokud jde o centrum města, tak by mohly být provozovány pouze v kasínech nebo v provozovnách licencí kasína. Jinak bychom tyto aktivity směřovali do lokality Svatého kříže. Město nemá možnost zrušit terminály povolené ministerstvem. Ty mají povolení na 10 let. Tam, kde to už bylo povoleno a je tam platné povolení, tak tam to doběhne. Důležitým aspektem boje proti hazardu bude nejen pro město Cheb novela loterijního zákona. Poslední informace ale ukazují, že poslanci se zabývají její nejměkčí variantou, která by městům příliš nepomohla. Možností pak bude soudní cesta na zajištění plnění zákona ve smyslu dodržení 100-metrové vzdálenosti od veřejných budov typu škol, úřadů nebo zdravotních zařízení. V tom případě by podle studie mohly v Chebu fungovat pouze 4 herny. Zástupci 4 jednotek dobrovolných hasičů ze Sokolovska přijali pozvání na radnici města Sokolova. Zde jim vedení města předalo věcné dary jako výraz uznání za pomoc při letošních povodních. Velitelé jednotek z Březové, Chodova, Kinčperka nad Ohří a Lomnice převzali praktické dary, které jim budou sloužit při výkonu dobrovolné činnosti. Ochranné oděvy, uniformy, hadice nebo speciální baterky pro prašné prostředí doplnil sud piva pro každou jednotku. Na radnici v Sokolově přivítali vzácnou návštěvu. Mistra Meitatsu Yagi, držitele nejvyššího stupně 10. danu v tradičním okinavském stylu karate. Učitel a trenér Meibukan Gojuryu školy přijel v rámci třídenního semináře a večera bojových umění nazvaném Budo Show. Mistr Yagi karate stále cvičí i trénuje. Tento bojový styl vznikl z čínského umění kempo, známého především klášterem Shaolin. Karate žilo v začátcích na Okinavě v ilegalitě. Obyvatelé nesměli být ozbrojeni a proto vyvinuli toto bojové umění. Až později bylo uznáno a využíváno v policejních sborech. Učitelé karate studovali zvířata v přírodě a jejich chování. Zajímal je také způsob dýchání při boji. I proto zdůrazňují nutnost žít v souladu s přírodou, pokoru a úctu ke starším. Podobně jako v čínském kung fu, je náš pozdrav zakrytí pravé zavřené ruky rukou levou, která je otevřená. Tím dáváte najevo, že nebudete útočit první. Kromě duchovního náboje tradičního karate má toto umění své výhody pro každého. Základní rozdíl mezi sportovním karate a tradičním karate je v omezení věkem. Sportovní karate můžete provozovat jen do určitého věku, zatímco okinavské karate není limitováno věkem a můžete ho dělat i v důchodovém věku. Je proto možné vidět i 80-leté karatisty. Cvičit je možné od dětství, ale i začít v pokročilém věku. Škola zdůrazňuje kromě fyzické přípravy také mentální rovinu. Nejvíce rozšířené takzvané sportovní karate podle mistra Yagi nemá s karate příliš společného. Sportovní karate má mnoho útočných technik, zatímco tradiční karate se věnuje jen obranným technikám a útočí pouze v případě nouze. Můj učitel mi říkal, že nejprve je třeba mentální trénink a cvičení obranných technik a teprve poté se mohou učit útočné techniky.
Souboje zobrazované ve filmech jsou z pohledu tradičního karate směšné a nereálné. Ve sportovním karate i jiných odnožích se používají údery na tělo a svaly. V nevýhodě jsou malí lidé, zatímco ti s velkým tělem jsou lépe chráněni. Tradiční karate v sebeobraně zasahuje vybrané body, jako oči, uši, hlava, ohryzek, místa na rukách a nohách, která jsou zranitelná a jeden úder způsobí okamžitou eliminaci útočníka. I kvůli vysoké účinnosti cvičených karatistů je nutná hluboká mentální průprava. Není pouze doplňkem, ale smyslem celého snažení. Každý trénink je mentální trénink. Například trénujete fyzicky 2 hodiny, zbytek dne je mentální trénink. K tradičnímu okinavskému tréninku patří neodmyslitelně soubor pravidel chování. Pracuje se také s energií čchy a provádí se zen buddhistická dechová cvičení. Před 5 lety jsem dostal pozvání, abych vyučoval izraelskou armádu této obranné technice. Techniku okinavské školy se učí i městští policisté v Sokolově. Je využitelná především na boj zblízka a používají ji policejní složky po celém světě. Mistr Jagi po návštěvě úřadu zahájil 3denní otevřený seminář pro zájemce bojových umění všech směrů. V sokolovském kině Alfa proběhl v sobotu večer nazvaný Budošou. V něm byly prezentovány různé techniky bojových umění jako kumite, umění meče, dýchací techniky, tai chi, kombinovaná bojová umění, ale i box, judo nebo zásah speciálních policejních jednotek. Další záběry uvidíte po skončení zpráv v pořadu Bez komentáře.